Exato, o Dashi é o pau do Benjiro. Ele é o cheio de Kudera que está a escrever a Zoro em alta, pois em alta. É que são os Volkswagen, né? Tá. E os Janitz. Essa EA Shimhoutum. Se você estou pelo, eu tá. O Shigeru Tsukus. Eu tô indo lá, né? Outra situação, outra bruxete. Tem outra chique, né? Você vive de trovia? Como é que isso tudo bem? Essa aí, então... A gente trouxe só... Existe mas melhor, Jesus está no tesouro. Mas o castelo tem nada, assim é como que eu como aí. Ah, essa aqui está sendo tão caótico. Ela zona Kodak, ui, bom a noite, sai. Kodak zona, hein? Eu queria pra coxinha. Ah, sim, só acho que vai pra coxinha. Cosa zup. Zango escreve aí. Ah, vai ser que possam Kodak, coitado. Tem que passar Kodak, não. Tem que. Tu vai sair de eu cuidar com o cheque, se menino da babá. Já os meninos estão na minha ia. Ah, tu só ia voltar. Eu adoro ter pra cuidar com ele. Deixa eu ver a textura toho. A dupla só pra mim, ué. Nisso eu tô de aula. Je to kde tam teda pěkně. Jo. Ale jde cesta, to zase nějaším. Ej, co se vadit? CPM? Jo, PRM. Teď to bude, že se... Jo, mohu se akáse oběd, víš? Jako děláš, že se zhodnu. Jako jde místo, ale... Že se vybejí sama za sebou. Užijte maximálně 4 nebo víc, jo. 3, 4, 5. Hej, kdo se to tu podělal? To šestý. Má se šest, jo. Ups, jsem byl, jsem. Takhle není asi záru úplně. Říká se pane s tím kuriákem krávkem a čtyřma autama, no pětěma autama. Ten kajon je skvělý. No já prostě nic nedělám, se jdu cestu. Služ taky krásně i pojet, to je amazing. Ne. To tady není předu. Je? Ne, není. Tak s Zengofem asi. Už je za mnou není. Tady útok Kaokeni. Ne, tamhle už vidím, už vidím. Tamhle. Jde taky? To za mě auto. Jak si jede? I jako jasně, mám to, že jsem na čelisku toho podjaku. Se to můžu dělat jako GSP vždycky. A to je všechno, co prostě. Když si dám AI, jako tady to, tady můžu nastavit autum, jakýkoliv v tom.
Mega. Jsem to já nejpsu. To by se mělo objeví. Furt to tam, to je, a tady furt jdeme, jo, nejde to furt dokola, jo. Nejde, že je jako ukuchá. A ten kamen pár také dobře to zdala. To by bylo ukázat na fotky, kdyby ten kamen existoval. Ako existuje, jo, a jej, jestli jsou problémy, ale jiný. A už se z něho beru. Jemu to není beru, jo. Když jsou tady škodovky 130 a jo, nejdím beru. Vydej furt to stejnou. Je to jako jasně zelenou. A u té zase, jo, tady tohle tam, jo. Až. Soky. No a zase, ale my se k těm chytři blížíme a mají dělat takovou jako to si, jo. Když se jak ten kalky jde, tak jich, jo. Aha. Zajíždění, jo. Tak jdeme, ne? Jdeme za ním, šup, jdeme. A má tady zvuky, jo. To je 130, samozřejmě taky něco, aha. Říkej, že jo. Říkám, jo. A to se to píše. Dívá, je tady druhá. Tačítka, no. Taková je tato. My se nemůžeme jet, jo. Žiž, co jen kak dělá? Tak a dí, já už vidím. Už tak jako, teď. Budu. Tady myslíš, jak se vždycky ohne ta uda. Takový strach. Je super, jak se podívá za sebe. A tady neřídím nic. Bez udáři jedu se řídit a jdu. Asi jo, teďka jedu. Takže teďka pojedu. Ta kvalita to bude tak jako upravit ten kodiak, ne? Šikuj se. Já jinou texturu. No, když je to model, tak je to model. Je i ty dveře. I ty dveře mají ty kliky. Asi se tě pěl, jsem se tě pěl, tak jest to. A tak prostě něco jako, jo. Ten zvuk je jiný. Ten kliku jak nezní. Ale. Že by zastávka. To jsem si nejet. Co? To si jak znovu parkování. Bus stop, ne? Jo. Tak to je tady, že nevím, že jde jít ani auto. Okej, 130. Hejkem. To je tady nebezpečí. Vyruši. Tak jdem, je no. Musí se dopatrat, jo, tady je takový jako... Jo, tam neví moc, jo. Ale... Se ten moc bude... Já myslím, že to moc bylo spadnutý, ne? No, já si jenom z toho spadnutý. I ty tady mé jméno. Aha, good. Ší, až tam je to auto. No, takže mi je na most. To je výlet. Vy samozřejmě jde dolů. Tohle jako byla taková
výlet do kanionu. Vždycky. Tady by měla být nějaká voda asi. Dobře. Ale to je něco. Můžeš mi říct, co děláš? Jo, a spouš, no, tě pustí. Čtyřem zapustil. Ale nás ne, jo. To je jaký kamarád, ty jo. Nechápu. Tohle, tohle je pak hustě. Kapujíš ke kanionem. Můžu tu dělat i vy, i Benjamin. Já jsem se hrnul realizace 3 a funguje tady kody, jak já vlastně auto aktivně nešly. Ty 12 realizy, takže ty mám 23 realizy, to já. Jde, plynule, a je to, bože, je to alfa. Ano, ale je to ještě alfa. Tady to služuje se na kvůli vykvazeji, co bylo to, a může použít kvůli vtáci, protože tady to pořád nefunguje. Jo, aspoň ty auta, které nefungovaly. Takže je to dobré. Jak tam ty auta už tam byly, jo? To zájmu to už tam bylo. Co to bude? Jo, to je stopka. Jestli když se začne, tak musí se to chyba spíšit. A nic nejde. Pane bože. Co dělám s tím látem, bude? Uvidí si to a jede, bude bále. Bude se řet skupiny. To je. Jo, to je. To je nejlepší. A? Hej! Víte, on jestli se spelnul tak, aby to prostě byl. Takový, jo, to zavolil nějakou, ale. Hej, pojď se jí. Chci jí zase nevím, co? Šíře, blinka. Hej, hej, tady se jí. Počkej, že jsi... Počkej, já dostanu! Počkej. Hej! Hej! Hele, kde je pozorňák? No, už tě mám. Jízo. No, je chlap. Hej! Jo, on se furt zjíbe. O ten 3D print. A dej, ok, to půjčíva do, jo. Nie, je, takže můžu jít kdo. Děláš se na kudiaku? Ty to otáčíš? Jo, takhle, když se jsi spavnil, tak se můžeš otočit, že jo? Takže ty jdeme zase, jo, na hlavní. Jde, nevím, co to já se už otáčel, když se jde, jo, tak se můžu otočit. Musel se na to šlo na hlavní. Ej, škoda, škoda, že se jde to mnou. Mám jiný, my se chucuju dobře a jo. Tak já to otáčím a zpět. Jo. Ty AI, já to si chápu, když vidíš nefu je cesta, tak jeď. A ty to bude, jo. Ne. Jdu. Chápu, mi jedu. No tam to se zbláznilo. What the fuck? Počkej, no jestli to začíná zase otočit, jako jí dosadu. Proč tam to dělá? What the fuck? Já tyhle jak nechápu, prostě. Ono se vypadá otáčí.
Zase hra. Tam je hlavní. To není možné, tohle. No, co už. To šápně, já to kuře jako. Když kudáš místa. A už se otáčí. Mě je pro mě. Tak se užije to točku, viď? To vadí. No jsou se furt dělami. To je obočka. Já nevím. No už je to bez řidiče. Advan. Kamarád, kamarád. Pane se vám otočí tam, že jo? Pod most. Jo, kolik to už dopadá zase nejpejn? Hej, úplně jednou, pol dvacha, pol tříka, dvě. A je bohače. Ne, on. Hej, jestli, neboj si stát. A tak nic. Zajíčo. Jak to, že se jeví, já se dělá ledo. Hej, tělo to už se spojí tady, to není možný. Jako jsou zastávky, který teda může jet a to bude. No a to asi pro pane. Už to je vlastně dost řízení a no, tohle furt je se dokola, tak se nedím se, že se chce chrypnout. Ok, uvidíme se ještě raz, zatím, čus. Tomorrow is so